Česká republika na IT a na digitalizaci dá mezi, a už to je alarmující, že nikdo to nedokáže říct přesně, 27 miliardami až 32 miliardami ročně na provoz, vývoj, nové projekty. A to je strašný balík peněz. A my to potřebujeme dostat pod kontrolu, uspořit na těch investicích, ale zároveň dodávat věci, které pak šetří peníze, třeba na poštovném, nebo i čas lidí, protože čas jsou taky peníze. Spoustu věcí už ten stát má, ať to jsou registry, ať má to ministerstvo spisovou službu, tudíž neplatit za stejnou věc dvakrát, neobjednávat si to znovu pouze v jiném hávu, to jsou všechno věci, které jsou nesmírně důležité. Ta digitalizace, je potřeba do ní investovat, ale zase ne ty desítky miliard třeba zbytečně. To si myslím, že je zásadní. Je to úspora a na druhé straně jako ten cíl je jednoduchý. Automatizovat stát, to je ten štíhlý stát, kdy ty úředníci neopisují věci z občanky, z papíru někam do systému, ale zároveň ta digitalizace nemá obtěžovat lidi, takže pokud stát všechno ví, tak se znova neptá. To je podle mě zásadní postup, zejména pro ty občany, uživatele, mezi které, což je takový paradox, často patří ti politici, kteří zároveň v tom občanském životě ale stáli u zrodu některých těch molochů kvůli třeba nedostatku kompetencí.